Maskovaný pachatel s nožem v ruce přišel na čerpací stanici a vyžadoval po obsluze vydání finanční hotovosti. Tato mu v obavě o svůj život a zdraví peníze vydala. Úkony trestního řízení jsme zahájili pro podezření ze spáchání zvlášť závažného zločinu loupeže. Pachateli hrozí trest odnětí svobody až na 10 let.